Čau čau lidi, já jsem Rockstar Creeper 3 a vítejte u dalšího dílu Crossfire. Hraju Free for All a zatím jsem dal 6 killů jenom. Tak, uvidíme jak to půjde dál. Umři. Snažím se tu zrovna někoho sejmout s takovou blbou taktikou. Sakra. No tak vidíte to, ta taktika se moc nepovede, nejspíš ji neuplatním pořádně. Umři. No super, docela rychlý. Připravte se, že jako všichni proti všem to nebude, jako chvíli budu střílet a furt žít. To bude jako vždycky na pár vteřin jenom. Ups, zase ty lagy. Za tohle se předem omlouvám. Bude se to asi hodně sekat. Možná až moc a to se mi nelíbí. Super. Ach jo. No, tak super no. Umři! Ani jsem se ho nedotknul, tak to je jako super. Double kill. Ježíš. Ten byl jak já, prostě střelil do mlhy. Snad něco trefí. Prostě šílenec. Sadomaso, musíte takhle. Sadomaso, headshot. No, určitě bych ho zabil, kdyby tam někdo byl. Umři! Ty jo. Tomu říkám fakt rychlý, vždycky se objeví Bůh ví kde. To není vždycky ten svůj. Koukněte, zabiju ho nožem. Umři, zpomal. Ty jo, moc rychlej, no, super. No, tak jsem ho nedorazil, no. Tak, to bylo první kolo a jdeme na další tedy. Tak, dělejte. Lol, no tak se odpojíme a najdeme si jiný. Jinak tato hra je zdarma ke stažení na stránkách, konečně mi jde, poslal mi kámoš. Tak tomu předem děkuju, nebo spíš měl jsem mu poděkovat, když mi to poslal, jo, to jsem mu poděkoval. No tak, musíme najít nějaký free for all, chci dělat denní mise. Nebo že bych dal escape. Jo, dáme escape. Dobře, takže zapnu a najdu escape. Hodně dobrá mapa, nebo spíš mod, musíte prostě utíct a proběhnout. A nebo, kde je escape? To jako nikdo nevyrábí. Jo, jedna tady je, super. Tak jako určitě. V escapeu dám 25 kg, to bude lehký. Eliminate. Nic tu není. Tak za tohle se vám chci omluvit, asi to bude chvíli trvat, než najdu nějaký, hele, escape. Jedno místo, no super, úplnej frér. Tak on dám triple kill. A nebo ne, jo, dám. Koukejte, to bude úplně headshot, double kill, triple kill. Koukněte, mám flashbang, to bude bolet. A nebo nezabiju nikoho a budu jen tak čumět. Aspoň jednoho. Já ho nedal. Tak jako určitě. Tak. A já mám lepší nápad. Ježíš. No tak tohle už je fakt maloství. Půjdeme dál. Tady spodem. No, anebo si nedám ani jeden kill a zjistím, že můžu hrát celý od znova. Tak, ready, go, dělejte, go.
No super, konečně, pomalej šnek to byl. Teď co bude chvíli nahrávat? Já to budu první chránit. No, a nebo se to prostě vypne. Tak dělej. To je prostě pan Šnek. Tak bude to? Konečně. Rockstar Creeper 3. Tak, konečně dal mě adminem tohodle. A to je jedno. Prostě. Teď jsem tady velitel tohodle serveru, či jak to mám nazvat. A nevypne se, dokud budu potřebovat denní mise. Jako kam jdete? Teď můžou zatím jenom z boku. Ups, to není dobrý. Super, už vidím. Tak, zakempíme se. Koukněte, taká kempa. Nedal jsem ho. Hej, oni se nám sem dostávají. Tak jako úplně ne. To je jako jasný, proč tu nikdo nehlídá. Ne, to fakt nikdo nehlídá jako. Jo, dobře, double kill, krása. Takhle natřepeme jako spray. Rockstar. Tak jako určitě a další, koukněte. Bacha, nepřibližovat ke granátům. Nabiju. Ten mrcha mi ho sebral. No tak jako určitě no. Tak někdo mi psal na Skypeu, vy to asi znovu neuslyšíte no. No a Delix, super. O tom už jsem vám říkal asi. Super, tak jako určitě. Čus, vy ho asi neuslyšíte no. Já natáčím teď Crossfire. Že natáčím Crossfire. Jo, na GTAčko půjdu za chvilku. Já jenom dohraju tohle kolo. Jo. Ne. Jo.
Snad to ubráněj, no. Tak jako určitě. Sakra, takhle ze zadu. Lamka zabil mě ze zadu, když jsem někoho zabil ze zadu. Tak jako určitě. Jenom 11 kilů. Sakra. Tak ten zabil toho raketového bossa, no. Tak jako modrý duálky, to je docela těžký. Tak takhle to přeskočíme, hodíme granát. Tak. Kde je? Tak, tady vám ukážu, jak se dávají heady, pokud někdo nedá dřív mě. Headshot, já to říkal. Double kill. Double kill. 15. Tak půjdeme sem, takhle tam hodíme ten granát. Au. Tak jako určitě ne. Já vběhnu sem, tamhle tomu dám headu. A nebo nedám headu. Aspoň o kill. Tak doběhneme si zase na spawn. Tam dáme pár set double killů. Jaj, a on to nikdo nehlídá. No. Ne, mohl jsem mít tripla, kdyby tam nebyl ten mido. Lol. Taky headshot. Furt mě je budou brát. Takhle tamhle hodíme slepák. Takhle jumpnem. To byly 3 killy. Double kill a headshot. No tak jako bomba, ne? Tak tady máte. Dobře, potřebuju 25, mám 23, potřebuji ještě 2 killy do 2 minut. Krásná heda. Tak. Ježíš. Rychle, rychle, rychle. Tak tamhle hodíme slepáka. Pak vběhneme. Sledujte úplně, to bude double headshot. Tak. Půjdeme dolů. Lol. Všechny mi seberou. Ty umřeš. A kill ho. No, dej mu. Super jako. Potřebuju ještě jeden kill. Do minuty 30. No tak jako. Easy. Jeden kill, ne double kill.
to jsme si trochu nerozuměli. Lol, on mě furt bude dohánět, ještě chci být na prvním. Půjdeme tudy. Tak. Jeden kill. Ne, ještě 2 killy. To nestihnu. Taky speeder. Ping 1000, no tak jako. To je trošku hodně. No super, nejsem na prvním. Team change. Tak. Úplně to rozsekáme nožem, to asi nebere životy. Tak jako určitě. No tak tohle bude hodně rychlý. Denjitsu, frajer. No ještě 2. Tam doběhněte. Tenhle spray chci taky. Lol. Dobývat mi nějak nejde. Ježiš, tenhle. Vyhráli jsme! Tak tímto bych asi dnešní Counter-Strike ukončil. Crossfire, co to zase blabolím. Tak. Doufám, že dáte like, odběr a uvidíme se příště. Čus.